Salám alejkum, bratři. Chalífa Džilál se nám chystá na svatou válku. Jednak, aby dokázal všem muslimům, že svaté právo dynastie Janábí na vládu nad celým islámem stále platí, no ale konec konců také proto, aby ukázal křesťanům, že by si měli přestat vyskakovat. Což je ve finále možná i to důležitější. Ale uvidíme. Tak. Co se týče financí, už si válku můžeme zase dovolit. To je dobře. Naše mešita pomaličku začíná být dokončována, už z poloviny je. Přístav už máme prakticky každým měsícem. Nechci říkat každým dnem, protože vím, jak to dopadá. Moment, epidemie. Tak možná po epidemii. Po epidemii to bude lepší. Ta nám totiž přeci jen sebere dost mužů, no určitě. A Alhasa nám znovu prosperuje, výborně. No, to víte, že jo. Mekka prosperuje, výborně. Moment, princ Farouk. Farouku, hodnej Farouček, tak. Měli bychom možná obecně do nemocnic teď trošku investovat. Než přišla válka, tak jsme je všechny postavili. Asi by to nebylo od věci. Aspoň na námi ovládaném území. V Bagdádu si myslím, že už nějaká nemocnice trošku lepší i je. No, trošku lepší. Když budeme mít trošku fantazie, tak to tak můžeme říct. Dobře, tak začněme v Kátifu. A v Kuwaitu. A v Bahrajnu aspoň nemocnici postavíme. Tak. Obchodní praktiky určitě. To nám dá peníze. A peníze chceme. Vždycky jsme je chtěli a vždycky je budeme chtít samozřejmě. No, tak stres máme pořád. Ale nevadí. Podstatné je, že bohatneme a ta epidemie není zas tak hrozná. Zasáhla teda hlavně Perzii, ale s tím se dá žít. Jen tak orientačně, kde ještě budeme vylepšovat nemocnice? Asi všude. Aspoň na první úroveň, ono to neuškodí nikdy. A opět, musí naši poddaní vidět, že se o ně staráme. Tak. Protože v tom je celá podstata naší dynastie a naší legitimity. A křižáci vyhráli. Bla, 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 jdeme na ně, kašleme na to, tohle nebudeme poslouchat. O jejich slavném vítězství. Já tím ale nejde invaze teď. Proč teď nejde invaze? Protože jde vlastně. Teď to je, jo, džihad je dobrý. Arménie, no asi jo. I když jestli můžeme i Anatolii. Ta bude sice trošku oddělená, ale sebere to... Ne, musíme postupně. Arménii, tak. Takže, přátelé, Aláh je veliký a jdeme na to. Ale to přece nemusíme připomínat, že Aláh je veliký, to všichni víme. Takže první armáda už tahne do hor. Druhá mezi tím se bude shromažďovat v Iráku. A třetí v Sýrii. A to by nám mělo zatím víceméně vystačit. Co africké jednotky? No, Afričany pošleme do Sýrie, aby se tam začali připravovat tak. Žoldáky zatím nebudeme najímat, protože si troufnu říct, že možná ani nebudou potřeba. Ale uvidíme, je to pořád Byzanc. Někdo se může přidat na její stranu, kdo ví.
Ale někdo se může přidat i na naši stranu. Nějaký z našich vazalů by si mohl říct, že by bylo fajn bojovat na naší straně. A už si to řekli. Prosím. Prosím, bereme všechny. Výborně. Když moc nám to nepomůže. Začneme asi útokem na Tarom. To je takové docela kriticky důležité město pro Byzantince v tomhle regionu, protože je to bohaté město v nížině. Myslím si, že bude zásobovat většinu okolních zemí jídlem, takže to potřebujeme. Tak pojďte všichni, ano. Ew. Hodně se jich přidalo na jeho stranu. Oni to vlastně jsou jeho sousedé, co se do toho můžou přidat, ne moji. No nevadí, nevadí, to bychom i tak mohli zvládnout. Vždycky můžeme vzít ty žoldáky rychle. A, heleme se, Jalil je mudžáhid. Ale Jalile, neveď ty jednotky. Jo dobrý, už ses tam podíval, jsi šikovný, ale nebudeme to přehánět. Tak, najmeme rovnou i těch pár žoldáků, asi jo. Heleďte, koho najmeme? Najmeme mameluky. No jo, najmeme mameluky. Tak, ať je to aspoň pořádná žoldácká skupina. Tak. Obléhání Taronu už začalo. A vypadá docela dobře, popravdě. A ano, celý islám jde na pomoc. Naši bratři, všichni jeden po druhém se přidávají do války. A Řekové, ať se třesou. A pokud se ještě netřesou, tak by měli začít, protože už teď mají zpoždění v tom. A zpoždění v třesu je špatná věc. Tak, Vaspurakan bychom taky mohli oblehnout. Proč ne, konec konců? Armády se tam pak budou stejně podporovat. Tak. Irácká armáda už míří na svoje stanoviště v Amidě. Syřané pro změnu do Nisbinu. Nisbinu. Tel Bašír je sice lákavý místo, ale Nisbin bude mnohem lepší. Manziker za chvilku padne. Je to teda docela velký hrad, jo. To je třeba Byzantincům uznat, že jako architekti mají co nabídnout světu. Tak, a mohli bychom jít obléhat Edesu. S jednou z našich armád. Tak, výborně. Bylo by dobře, kdybychom válku v Africe nechali víceméně Egyptu. Kdyby ji zvládl vést, bylo by to velice, velice fajn. Mameluci už jsou na cestě. A mameluky rozhodně potřebujeme. Tak, Manzikert padl výborně. To je velice, velice dobře. A už se tady na nás řítí velká byzantinská armáda, takže... Jakmile bude jasné, že už neustoupí, tak tam musíme nastoupit s posilami. A nebudeme to vůbec podceňovat. No, zase to nebudeme taky přeceňovat. Bitvu vyhráváme docela jasně. Bitva je rozhodně naše, vyhráli jsme. Už není co řešit. Byzantince jsme totálně rozsekali, ztratili 8000 mužů v bitvě, to je jako na tuhle dobu dost krvavá bitva. A my se suneme dál, hlouběji do Arménie. A další z našich vazalů jdou do války. Oni jdou v podstatě všichni. V tuhle chvíli už asi není co řešit. Každý se chce proslavit. Každý chce ukázat, že... Vadaj. Va? No to můžeme udělat potom.
Dobře, máme Luci, musíme tady trošku vyřešit špitálníky, rytíře. Koukám, že tady jsme trošičku zanedbali náš útok, protože nepřítel tam ještě dostal armádu. Tak, jak to máme tady? Když se dáme dohromady, tak určitě zvládneme své zbytů v Tel Bašíru a bude vítězná. Ale i tady vyhráváme. Krása, nádhera. No. Jdeme do Mytilény, určitě. Nemůžeme se tady zdržovat, to by nás jenom oslabilo dlouhodobě. Když bude potřeba, najmeme další žoldáky zjevně. Tak. Vypadá to, že bitva tady jde krásně. I když byzantinské posily už se blíží k Edese, ale Edesu asi nedobijou. Divil bych se tomu. Zkusíme se střetnout s nepřítelem u Alexandrety, ale nevím, jak to dopadne, nemůžeme zatím nic tady říkat s jistotou. Tak Alexandreta to nebude. Velká severní křížová výprava, no dobře. Tady bude velká bitva. U archy. Ale koukám, že se nám schyluje k masakru i tady ve vnitřní Arménii. Uvidíme, jak to všechno dopadne. Kdyby jsme dobili Edesu, byl bych rád, než odsud vytáhneme s armádou, protože to brzy vytáhneme, už jde se na to. Tak, ještě počkáme, až nepřátelé nebudou moc ustoupit. Než tam pošleme všechny jednotky, výborně. A teď si myslím, že už vyhrajeme. Krása. Edesu vememe stečí, ať všechny ty armády můžeme rychle vyslat na sever. Rychle, tak. Wow. Větší ztráty, než bych čekal, ale dobrý, v pořádku. Tak, co půjde, vyšleme do Alexandrety. A bitvu zatím vyhráváme, naprosto s přehledem. Inu, Aláh je velký a nikdy ho nepodceňujte. Když je na vaší straně. Což v tomhle případě vlastně Aláh ani nemá na výběr, jako na čí jiný straně by byl než na naší. Asi takhle to řeknu. Tak, rychle, kupředu. Tady bude velká bitva číslo 2, ale tu taky asi zvládneme. 35 tisíc našich mužů. Ne, jenom 5 tisíc, to je málo. Tak rychle na Aintab, ať se tam trošku spojíme. A možná nemáme ještě jedny žoldáky. Už jsme blízko vítězství a bylo by škoda, kdyby se nám ta válka z nějakého důvodu nevyvedla. Bahrajn a Kátif prosperují, to je dobře. Tomu se samozřejmě nebráníme. Jo, tady nás čeká brzy velká bitva. Tak, zdá se, že Byzantince jsme na chviličku zastavili v jejich pochodu. Otázka zní, kde zkusí svést další bitvu. Oh, Dajlam, no jo, tak to znamená, že umřel starý sultán. Tak, nevadí, jeho syn si to zaslouží. Respektive, řekněme to jinak, starý sultán Dajlamu si zaslouží, aby jsme dali titul zpátky jeho synovi. Jen se přidejte. No, drtivá kontribuce je naše, takže většinu zemí tam získáme my. Přidejte se, přátelé, nebojte. Tak, hlavně čekám na... A, Byzantinci, už se sem sunou, odkuď? Odsuď? No asi určitě. Tak dobře, měli bychom mít na pomoc možná brzo. I když tyhle jdou tam, takže by to mělo dopadnout pro nás relativně dobře.
Ale i tak, jdeme na pomoc. Člověk nikdy neví a byla by škoda to tady promrhat teďka. Dobře, že jsme tu pomoc poslali. Sice si myslím, že bychom možná tu bitvu vyhráli i bez toho, ale nemá cenu riskovat, ne? Lepší řeky rozdrtit. Oh, co pak? Jamšít Alkáší. Heleme se, to vypadá na vzdělance astronoma. Já se ani nedržím, že... Nedivím, že chce k nám... On upřímně Jamšít Alkáší to byl skutečně filozof. Ale žil teda, myslím, později, nebo já nevím, jestli jsem blázen. Já se podívám, vydržte. Jo, Jamšít Alkáší. Ale ten žil až kolem roku 1380, ale nevadí. Bereme ho. Určitě, jenom ať se k nám přidá. Voda většina těch filozofů je založená na někom skutečným. To je sympatiák. No Jamšíde, tebe máme docela rádi. Nechceš nám třeba dělat zatím aspoň básníka? My třeba pro tebe najdeme i větší práci do budoucna, to já netvrdím, že ne, ale zatím básníka. Co ty na to? Přátelé, až tuhle bitvu vyhra... Allah Akbar, lidi. Teda... Tohle je nádhera. Byla to těžká válka, netvrdím, že ne, ale vyhráli jsme ji. Vidíte, Jalil, meč nejvyššího. No? Tož Jalil, jak to vypadá se synem? Hele, vzdělávat ho bude Mahdi, náš velitel. Bude se vzdělávat k válce. A uděláme z něj sultána Arménie. To bude krása. Takže, kde bude sídlo sultanátu? Viděl bych to asi úplně jednoduše. V Mezopotámii. Tyhle tři země. Takže, Taron bude hlavní město. Teda možná. Tak, zároveň dostaneš Chliat. Ale i Karin. Tak. Budeš emírem Mezopotámie. A nikoliv dědičně, ale to je v našem případě úplně jedno. Sultánem Arménie. Synu. Výborně. Krása. Takže Ilkšídovcům jsme sebrali co? Asi Vadaj, což je tady. Tak, prosím. No. Za mě to byla velice, velice úspěšná válka. A myslím si, že bude brzy na čase vpadnout do Anatolie. A Byzanc prostě bez milosti rozdrtit. Je to náš největší křesťanský nepřítel v tuhle chvíli. Nebo byl. Myslím, že touhle válkou jsme ho hodně oslabili. Ale je otázka, jak to všechno ještě dopadne. Přístav je dokončen. Výborně. Takže, co můžeme udělat? Co nám ještě dá peníze? Už asi nic. Tak přístavní posádku necháme postavit. To je dobrý, to mi přijde jako šikovná věc. A tomu se nedá moc bránit a vzdorovat. Vidíte to, tak Jalil nakonec není nejhorší. A tak on je takovej všestranej. Sice ty intriky nic moc, ale není špatnej.
To asi se o něm nedá říct. Není to génius, ale je spravedlivý, pracovitý, ambiciózní, snaží se. Zkrátka, co jako mu chybí ve schopnostech, tak to dohání velkou snahou. A to není špatně. To znamená, že má potenciál do budoucna, pořád. Hele, oslavíme Ramadán na znamení našeho vítězství. Zavřít vás? Ne, vy jste postalci. A budete sedět i o Ramadánu. I když Artemios, dobře, toho bychom mohli propustit, to je křesťan, on se vyplatí. No, tak. Eid Mubarak. Dary koupíme všem ženám? Jo, všem ženám. Jalil bude oproti jiným docela rozdavačný. Krása. Ou, co pak se stalo Šamírovi? Ježišmarja, on umře, no jo. Legendy, jo, budeme střídmí jako Chalífa Muchtár. Protože Chalífa Muchtár to byl sympatiák, to všichni víme. Je hezký, že si na něj potomci vzpomenou. No, Byzantinci, tuhle válku jste dost projeli teda. Uznávám, že Arménie asi nebude úplně vaše nejbohatší území, ale chudá taky není. Hlavně z Jazídy to udělalo prakticky vnitrozemí teď pro nás, skoro. A to není špatně. A já si myslím, že Byzant je prostě ten nepřítel, kterého by Jalil měl zlikvidovat časem. Časem. Tak Arife, nebuď zlej. Výborně. No, podívejte se na to, jak se Karmatia rozšířila. Jako v tuhle chvíli už jsme vlastně jediný islám, co stojí za řeč. Kdybych to měl říct tak úplně jednoduše. Nic, přátelé. Rozloučím se s vámi. Uvidíme se zase příště a zatím naschledanou.